Dobré ráno, mě tady zbyla ze včera těsto na vafle, tak dneska jsem si udělala tyhle ty hluboký, velký vafle, no a dám si do ní šlehačku, čekankovej sirup, ovoce a udělala jsem si kávu. Tak doufám, že i vy máte krásné dobré ráno. Já jsem v Krumlově a jdu předat tady ten krásný výrobek. Do vlogu ho můžu dát až po 20. dubnu, ale musím pochválit, že takhle krásně to zvládne 14-letá, je jí 14 už? No prostě slečna, nádhera. No tak jako musím říct, že opravdu jsem žasla, když se to vypálilo, že to bylo ještě hezčí, než jsem očekávala. Prostě precizní, krásná práce. A je to svý. K obědu mám dvě možnosti. Jedno je, že mám jídlo ještě včera z večera, co jsem vařila v Krumlově, ale to si nechám na zítra, na odjezd, kdy potřebuji to jenom ohřát. A mám tu ještě tři zbytky z neděle. Mám tu ty rolky, ve kterých je rýže, kterých se nedají namáčet. Byť on říkal, že tenhle papír asi nepůjde smažit. Já ho zkusím dát do horkovzdušky, potřu olejem a zapnu. Zatím to udělám na polovině. No a pak tu mám zbytek arašidový omáčky, co jsem dělala s Evou, a pár brambor. Ty nakrájím na menší kousky a prohřeju je v té omáčce a ještě do ní přidám zbytek toho rozmarínu z brambor, takže bude víc rozmarínová. No a teď mi držte palce, už se to všechno dělá, fritéza jede, pánvička ohřívá a jak to dopadne, no to uvidíme hned. Tak závitky jsou osmažený, je těžký slovo, trošku tady přihřátý, otáčela jsem je v prostředku. Takže by měly být křupový. Trošku se, jako nerozpadla se ten papír úplně. Malinko něco z toho vypadlo, to si tam naložím zvlášť. Je to tofu, myslím, a rýže. No a omáčka je taky ohřátá. Jsem hrozně zvědavá, jak to bude chutnat dohromady. Vlastně nemám moc velkou představu, ale pořád si říkám, že je tam spousta dobrých věcí. A tak to musí chutnat i dohromady dobře. Určitě to budu mít i jako večeři, jo? Protože vidíte, že ty omáčky s bramborama je dost a ještě mám stejné množství závitků. Tak já to jdu ochutnat a řeknu vám za chviličku. Budu se snažit nemlaskat a jenom vám rychle říct, že to dohromady chutná fakt výborně. Ten papír je z té horkovzdušky takovej fakt křupavoučkej. Ty brambory v té omáčce, ještě víc to tam potrhl, ten rozmarín teď. Prosím vás, no, nemám mlaskat, ale tak jednou jsem si mlaskla. Tak, dobrou chuť. Zítra jedu do Národního divadla a mám už vymyšleno, co si obleču, ale zjistila jsem, že k tomu nemám úplně přesný šperk. A tak jsem si ten šperk vyrobila. Celou ten postup, ten proces jsem pro vás natočila, ale je tak dlouhý, že by tenhle vlog byl neuvěřitelně dlouhý. A hlavně jsem si říkala, že ne každýho z vás zajímá, jak se vyrábí takový šperk. Takže pro ty, který to zajímá, doporučuji, dejte odběr a zítra se můžete podívat, jak jsem ho vyráběla. A pro ty, kdo to úplně nezajímá, tak teď přeskočíme, hop, a už máme hotový šperk. Takže jenom připomínám, jak jsem ho vyrobila, uvidíte zítra ve vlogu samostatném. Tak ještě jednou, tady už mám připravené na dveřích, takže tričko, náušnice, sukínka. Dobré ráno, my dneska jdeme do toho Národního divadla, takže já si jdu dát snídani. A pak tady ještě musím něco popracovat, ale ve 12 hodin už jedu do Prahy, protože tam mám ještě před divadlem schůzku s Ivkou a chceme něco probrat ohledně Sebuzína. No a pak Národní divadlo a potom frčím směr Plzeň. Já vyrážím na vlak a musím vám říct, že kdyby mi před pár lety někdo řekl, že zvládnu jet na 2 dny nebo skoro 3 jenom s jedním malým baťuškem, a nebudu mít pocit, že mi něco chybí,
tak bych mu to nevěřil. No, dneska to umím. Takže mám jenom malý baťužek s noťasem, s pár kouskama na převlečení, s nejnutnější hygienou. Samozřejmě Martin mi pak do Plzně v pátek odpoledne večer přiveze zbytek, ale čtvrtek, pátek prostě myslím, že vydržím úplně skvěle. No a teď jsem tam ještě přihodila barefooty, protože jsem původně myslela, že pojedu už v nich a venku prší a je tam zima. Jo, prostě nějakým to počasí nevychází, takže jsem si ještě k sukni vzala kozačky. No a už musím, ať mi neujede vlak. Tak jsem v Praze, představte si, neprší tu, dokonce svítí sluníčko. Takže já jsem trošku víc nabalená, kozačka úplně zbytečný. A uvědomila jsem si, že tady někde, jo, tady přímo je Primark. A tady jsem si v září, když jsem tu byla týden a neoblékla jsem se dobře, koupila tuhle bundu a nosila jsem celou zimu a mám ji i teď. Takže bunda z Primarku zase na místě čím. No a protože s Ivou máme snad za hodinu, tak já se jdu projít a vezmu vás sebou. Pojďte se kochat Prahou. No já už se blížím do Křemencovy, nebo už jsem v ní a máme se opět ve střeše, nebo jak je to střecha, bistro. A musím říct, že to sluníčko je prostě úžasný, nabíjející. Martin psal, že v Krumlově pořád prší ještě. Tak Praho, tohle máš jako plus veliký. No a už jsem tady, bistro střecha. A najdete ho hned vedle pivovaru u Fleku. Tak jsem se dneska pobavila s umělou inteligencí. Schválně jsem jí zadala, aby mi napsala, kdo je Monika Brídová. Tak pozor, já se tady fakt směju. Jsem česká herečka a moderátorka. Narodila jsem se 18. května 69 v Praze. Správně 18. října 69 ve Vejprtech. A pozor, ale začala jsem kariéru jako herečka v divadle a hrála jsem v několika pražských divadlech, včetně divadla v Vinohradech a divadla pod Palmovkou. A dokonce jsem hrála v Ordinaci, v Cirkus Bukovský, Kriminálka Anděl a Vyprávěj. A byla jsem moderátorka televizních pořadů, jako je Miss České republiky, Show Jana Krause a Rendezvous. Tak já se tady směju, jo? A její herecké dovednosti, charisma a smysl pro humor ji učinili jednou z populárních osobností českého showbiznisu. Prosím vás, nepište příspěvky pomocí umělé inteligence. Je vidět, že jako úplně není inteligentní. No, tak ale mě pobavila. Tak jako, jo, herečka. My jsme se s Ivou potkali v restauraci Střecha, o které jsem vám říkala už minule, jak to tady funguje. A není to náhoda, že jsme tady spolu, protože se blíží srpen. Já vím, že je teprve duben, ale my tady vymýšlíme, co pro vás připravíme na sebozím, protože s Ivou zase děláme pobyt. Jak to je časově? Já jsem ti to ani neodpověděla. 12. srpna. Od 12. srpna týdenní pobyt. Což je? Sobota? Sobota podvečer až do pátku. Jo, a budeme tam zase spolu. Já vám dolů do článku dám odkazy na nějaké naše minulé pobyty, protože vím, že vás zajímaly. A je to takový pobyt, kdy já to naplňuji po té výtvarné stránce a Iva po té duševní, duchovní. Možná pospolitost.
ženská pospolitost, přijetí vlastního já, pozdílení našich radostí i starostí ženských, ale je to z čisté vody, vždycky to je skrze nějaká cvičení, která vás uvolní, otevřou, jsou dobrovolná, ale víceméně jsou téměř 100% navštěvovaná všechna, jenom výjimečně se stane, že tam na něco někdo nejde. A je to taková kombinace meditací, dynamických meditací, masáží, povídání v menších kroužcích, také tance trošku, když některé ženy mají z tance jako obavu, ale já tomu raději říkám vlastně pohyb na hudbu, protože jde o prožitek. Jsou u toho buď zavázané nebo zavřené oči. Vlastně vůbec nejde o to, jak to vypadá, ale o soulad toho, co cítím, prožívám a co to moje tělo chce vyjadřovat. Obvykle to je velmi uvolňující. A také já jsem to chtěla potvrdit, že opravdu nemusíte umět ani valčík, ani cokoliv jiného, protože to opravdu není tanec. Je to takový hezký vyjádření se na hudbu. A já už jsem i na tohle těším. Já pro vás mám připravený nějaký nový výtvarný techniky. Určitě budeme dělat anděly, protože si mám pocit, že anděla každý potřebujeme do svého života. A těším se na IVY program, protože ten je vlastně taková, pro mě je to každoroční úplně totální duševní očista. Vždycky mám pocit, že ty ženy vezmu, ty jsou, občas tam přijdu nějaké dvě kamarádky nebo maminka s dcerou, ale většinou se samé sebe neznají. A já je tak jako prohmětu za ten týden a z těch jednotlivých ingrediencí, jako je mouka, máslo, olej, cukr, udělám těsto. Tak my vás vem, přijďte se s náma províst. Uděláme jedno těsto a jeden zážitek, jeden chleba se buzíní. Tak jo, tak já děkuji Ivko a moc se těším se na vás. Těšíme se s Ivkou obě dvě. Ještě pár míst je, ale neváhejte. A podívejte se na ta videa, které Monika natáčela z těch minulých let. Jsou tam střípky a možná, že tam jako pootevřou vám některé tóny, které rozezní vaši duši a které vás přivolají. Tak jo, tak děkujem. Ahoj. Já mám výpečky se zelenýma plackama a Ivka má nějaký puty, se to jmenuje, jsou takový hranolky, nějaký prej kanadský jídlo a jsou v tom jackfruit, ten ho tam teď nevidím, ale to bude asi to hnědé. Už po druhé spolu. Se jdem podívat jenom tady na terasu. S Radem, krásná. Malý video ze střechy Národního divadla, je zima, ale my jdeme u domů. Jo. Tak Aničko, jak se ti ta prodaná nevěsta líbí? Dobře. Kdo se ti tam líbí nejvíc z těch postů? Se mi tam líbila ta Mařenka, která má černý oblečení. Mařenka, když má černý oblečení, jo. A líbí se ti Kecal? Jo. A co ten Vašek? Jak mluví ten Vašek? Co dělá? Kokta? Jo. No. A ten se ti líbil, Vašek? Nebo Jeník? Vašek se ti líbí víc než Jeník. Tak to jo. Že byl blondiák. Ale se líbilo to hnědý. Ne, tady si povídáme. Líbil se ti, jaký měl Vašek oblečení. Aha, tak jo. Tak ještě jednu třetinku a teď už bude svatba, Áňo. No jo.
Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.